A start. Původní dosti dnešní odpoledne handicap společnosti Stavební řezáč. Čtvrtá kategorie na 13 metrů odstartován a okamžitě odskakuje Never Now v sedle s Kateřinou Lubučkovou o 2-3 délky na druhém místě, potom následuje Ibar a Bandár si přední vlně na začátku proti rovině, ale nasadil Never Now hodně rychlé tempo, odpoutal se o nějaké 4 délky, druhý ho sleduje z odstupu Ibar a také Katrien se propracovává dopředu. Bandár si na čtvrté pozici, za ním ještě Zlomek a Eruption, mimo kontakt následuje na poslední pozici Poetro. Čelo, respektive špice, už se pomalu dostává do oblouku před cílovou rovinou a stále Kateřina Lubučková v sedle 6. bílého Valacha Never Now má k dobru zhruba 5, možná 6 délek. Na druhém místě za zástupcem stáje zámek do Horanic, následuje Katrien, na třetí místo se dotahuje Bandáci. Ibar ztratil pozici, je čtvrtý, pátý, vedení si váží Eruption a v kontaktu se soupeři ještě Zlomek. Never Now cílová rovině a bude se brání náboru soupeřů. Never Now zatím všem do hodnou, co je na trým se snaží přiblížit podle barevní Zlomek. A zvětší rozdíl, když Bandáci Eruption a Katrien Lubučková zvítězí místě do hodnou selekce. Never Now a Katrien Lubučková prvními vítězili sádlavé v roce 2019. Na druhém místě Zlomek, třetí Katrien, na čtvrtém místě zřejmě Pandárci a boj o pátou pozici mezi Eruption a Ibarem. Čestné ceny předávají sponzoři, tedy zástupci společnosti Státní řezák společně s rodinou Důvkových. A vítězným týmem kolem 6. Bělouše je žokej Kateřina Hubučková, trenér Jiří Broš a stáj zámek Domoradice. Velký potlesk pro první vítěze letošní sezóny tady v Lysé nad Labem. Zámek Domoradice má dobrou jarní formu, už se tyto formy prosadily i v rámci kukleského zahájení 7. dubna, kdy se prosadil Gotov Gibraltar. A teď tedy úspěch také pro 6. Never Now, odchovance německého hřebčína Ammerland, tedy komu, kde se narodili takový koně jako Gorgia, Boreal nebo Hurricane Run. Právě tady v Lysé nad Labem.